blízka. Je tam není ten chleb. Yeah. Tam překážíš, jo. Digitální pult asi odešel. Někdo to vypnul, já to jo, no, ty vole. Ty vole. Víš, že se zalekla? Jo. Skončilo? Já taky. Já jsem se fakt, že je konec. Jo, tak já jdu. Tak já jdu. Je to celé pěkné. Okej. Tady máš blízka. To je krásné. Jo, už je spíná. Co tím pořád oboru housle?
skvělá zpěvačka Leona Gogolicová. Zabije. Ale myslím si, že to bylo moc krásný, takže vám